Koupím si tajtoho, který žere motýly. Ty vole, on žere motýly. Ty z... Ale vemu tě. Vemem ho, protože jako vypadá, jak bych to řekl. No, vypadá, jak bych to řekl. Vypadá, nevím. Musíte si udělat názor vy. Jako anděl. Jdem na to. No a co pak to vidím? Máme krásný level 200, hezky zaokrouhlený. No tak doufám, že hned první hru vyhrajem s tímhle pažravcem, který žere motýly, vole, budíš, co ještě, kámo. Au, kur... Darmo je tyrem, vole. Ježíš Maria, kámo, jak jsem tě mohl zabít. Já měl tak pomalou reakci, ten Darmo mě neviděl přes ty schody. A já jsem tam poslal vypínáka. Počkej, kde to je? Tady. Ty vole, to je proximity, já jsem idiot. Já myslel, že můžu mít maximálně 5, tak jsem to vyházel. Hej, Alkane, kámo, ty vole. Co tu pípá? Hej, ma... No je to ve hře. No jasně, to musí být tady. Co to bylo? Nějaký odpočet. To bude na to Deadpoola, ne? Nebo něco takového. Na něco zajímavého určitě. To je darmoed. Hej, takhle jsem to vůbec... Kámo, tímhle směrem jsem vůbec nechtěl, já to neumím používat. A, to je hňup. Kámo, jak jsem se to teleportoval. Hej, kámo! Tohle je ale trapný, tohle je fakt trapný, ale. Nevím, přestáváš mě bavit. Víš, jde zóna. To si ze mě děláste srandu. Zdát ven s onhle dešníkem, ty vole, jak to, že mě snipenul?
Kurva, necítí se tady úplně komfortně. To si dělá srandu ze mě ten týpek, ne? Že mě neviděl. Lol. Kamo, to jak jsem ho seřezal? Co, měl skara hned? Zdarec, pane Alkan Falkany. Dole. Jaj, běžte do h***u. Jeden. Kdo takhle trapně týmuje v publikách, to je hrozný. Hele, 8 lidí, 8 kilů, 8 kilů celkem, to vidím na win. To jsem ani nevěděl, že to jde. Au, co? To mě hitnul takhle? Když jsem měl 100, ne? Ne, dobrý, já měl vlastně 50. Co? Jak mě to trefilo? On měl za týho skara i to. Já se asi vemu skara, ten skar mi přijde lepší. Skara i ten Tommy Gun. Oh. Nice, to byl poslední. Paráda. Budu moc rád, když hodíte like,
odběr se zvonečkem a děkuju všem, kteří si pod mým kódem kupují skiny a označují mě na Insta Stories. Klidně mi tam můžete označit. Já vám poděkuju, nebo vám na to minimálně zareaguju a možná vás si přesdílím, i když to moc nedělám, ale občas to udělám, takže moc to vážím. A jo, přeju vám teď krásný zbytek dne. Loučím se s váma, čau čau.